Zdravím všechny a nejakčnější kapela všech dob. Boom. Boring. Nejakčnější kapela všech dob tě zve na super festival, který se jmenuje Let's Go Fest. Bude se konat tuhle sobotu, kolikátýho? Boom. Máte to napsaný tady? Boom. A budeme tam hrát v sobotu ve 23.20 a bude tam ještě kapela? Boom. Totální nasazení a tak dál. A bude to úplně super. Těšíme se na vás. Čau. Boom. Chci skákat, chci lítat.